Ahoj, já jsem Maki a vítám vás na dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Poslední době jste se celkem oblíbili hry, co se týče matematiky nebo prostě nějaký takové otázky. A dneska tady něco máme přesně matematickýho. Budeme tady odpovídat sakra, počkej. Maki už nestíhá. No, nestíhám, já spíš nekoukám nahoru, jo, protože co si budem, já nemám numku, tak je to takový složitější. Vždycky tam budu muset klikat, nemusím. Dobrý. Takže je to takový složitější, musíte odpovídat nahoře, máte prostě nějaký příklad a musíte odpovědět správnou odpovědí. Je blbý, že ty vogo, kolik to je. A já musím kliknout, jako vážně. Já teď taky nevím, kurňa, já jsem to dal blbě. Já ne, ale ty blbý, že tam musíte kliknout ještě myší, jako fakt. Co je tohleto? No. To ještě tam mám číst, jo, počkej. Máš čtyři banány, dva, dal někomu, aha. To ještě tam bude nějaká věta a čekala, že tam budou jenom prostě číslice. Ale že ještě budu muset něco číst. Dobrý. Nic jsem odpověděla. Joha, já klikám špatnou kalešnici. Už to je špatný. Sorry. Tak je to takový blbý, že fakt nemám tu numku a prostě dole pod váma jde voda a nesmíte se utopit. Což je blbý, jo, ale ono to jako jinak moc nejde. Jo, tak teďka upřímně svojí klávesnici nemám ráda, že fakt tu numku nemám. Protože držet shift a vždycky nějaký dvě klávesnici je fakt na pěst. No to teda, to je úplně šílený. Ježišmarja, 20. Okej, 15, dobrý. Jaký než to přečteš, ty jo? Přesně, kolik máš? Nevím, 58. Okej, já 62. Okej, Ježišmarja, já teďko chcípnu, já jsem o jeden blok. Já chcípnu za chvíli, počkej, já za chvíli, počkej. Ježišmarja, teď nevím už, no, kolik to je. Dobře, že já to ještě zmáčkla, 12 no. To bylo. Okay, ježiš, já už mám taky jenom jeden blok, no to si děláte srandu. Ne, tak ty tam seš teďko... Ne, 6. Aha, s nějakým týpkem, který je úplně totálně nahoře. Dobrý, jaj. No tak nevadím. Byla jsem dobrá, druhá, ne dobrá, ale druhá. to je taky dobrý, ne, bych řekla možná. Jo, no, bylo to dobrý, ale no. Těžký. Právě, že jaký hrozně na to ten postřeh, no. Jo, teďka bych fakt jako ocenila jinou klávesnici, protože jiná klávesnice by bodla. Bohužel. Bohužel nemám, no. Možná jako do budoucna si asi až budu pořizovat novou, tak asi jako budu chtít, ale teďka to prostě nemám. Oh, a ježiš, oni jsou mega rychlí, ty vogo, jak on to tam napíše tak rychle? Já nevím, to je šílený. Počkej, díky, já už jsem to dal. Ty vole, vždyť já taky to je jako... What the fuck? Ale mě dobře, že to nějak blblo, ne? Je kdyby to jako stagnovalo. Ne, asi. Ty vogo, jak to rychle tak napíšu, to mám tak pomalý prsty. Asi jo? Asi jo. O, teď jsem... Jak to, že jsem to měl jako druhý, to není možný tohleto. Počkej. Zase jsem druhej, WTF. Tohle není možné. Já to fakt nechápu. A tak dobrý, no. Ježišmarja, 5, 3, já nevím. Jo, asi dobrý. No, tak víte, já nevím, jestli tam vždycky píšu, jakože, že to jakoby odečítají nebo přečítají. Když je tam jako věta. Chápeme se. Jo, no. To si musíš prostě přečíst, no. Co tam? No a teďka, že musím kliknout, že tam je. Nevím, jestli tam je. Dobře, tak je to 13. Jo, mám toho jako první. Oh, 30, je to prosím. Aha, tak sorry, ne... Prostě, že ticket stojí 10 a ty si koupíš 3. Okej, nečtu, sorry, lidi, nečtu. Chápu. Četla jsem jenom klávesnici, teda číslice. Taky už jsme tady jenom my dva. Počkej, ten týpek to olívnul. Aha, už jsme tady jenom my dva, tak pak to musíme dát, jo. Bylo špatný, teďka se to zase seklo. Já jsem si říkal, proč nemůžu odpovídat, no. Seklo se to, asi očividně jako takový to čekají na ostatní, ale seklo se to, již má 3. Mám to, já jsem dál než Maki, je to dobrý. Nevadím. Kurně, to jsi měla dřív ty. Jo. A můj bože, ježiš má 8, 3. Ježišmarja. Ne. Mám to. Sorry. Bylo to zase plus a ne minus. Ježiši, já to nechci. Ježiš má 2, jo, mám to, dobrý. Já už budu pod vodou. Jednoduché teda se přiznám. Já jsem teď, no protože máš víc než já nemám ráda věty. Protože nemůže být jenom číslice. Já už jsem strach pod vodou. Fakt? Já jsem jeden blok pod vodou. Teda a já jsem vyhrál. Jo. Oh, bože. Gratuluju, Vendo. Děkuji. A Iris se připojila. Ano, a já mám jednu korunku jsem získal. Nevím, k čemu ty korunky jsou. Asi tak. K ničemu.
To ti nepovím, když... prostě máš jakože jeden vejno. Jo, vypadá to na to jenom, no jinak peníze tady jsou samozřejmě na ty, šmučkej, už se něco dělá, jo? Jo. Okej, okay, tak dám třeba tohle. Za peníze si pak můžeš kupovat pety, no. Jo tak, tak to já moc jako neřeším. Hustý, mám to dřív. Jo, my jsme to klikli určitě na stejno. Jako jo, no, asi jo. Je, yeah, Iris teda už taky hraje, tak to ještě dopadne, už to úplně vidím. Je to dost možný, ale teďka teprve pochopila to, o čem to jde, jako o čem to je. Už to máme furt jedno, ale to stejný číslo. Já nevím, ale využívám šestka toho. Šestka je v celku jako daleko od mého prstu. Sakra, teď už jsem za Iris. Třetím. Sakra. No. Ježišmara. Ježi banány, okej, dva. Oh, kurňa. Měla jsi to osetinu dřív, ale teďka se připojil i řízek. Je, yeah, je. Yeah. Tak už to hraju. Aha, první? Ne. Ale ano. Ne, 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 ne. Nice, paráda. Cibogo. Má musíš být pohotová jak hovado. A to se šestka? Klávesnice. Cibogo, já tu šestku mám strašně daleko, jak ona je uprostřed. Ježišmarja, teďko nepočítám, ok, tak sedm, no. Berte to tak, Venda používá jednu ruku, já musím používat popřípadě dvě, což je strašně blbý. Není, to je náhodou dobré. Ne, proto ne. To je v pohodě právě. Ježišmarja. Ježišmarja, mám to dobrý, to easy. Tak já jsem asi zmačkla něco jiného. Ježišmarja. Jo. Mám, to je dobrý, hele, maky jedem. A Iris už je mrtvá. Jo, ty vole, já si za chvíli taky budu. Ne, kurva, co tam je? Já to nečtu. Nečteš radši? Ne. Radši? Ano. Ježišmarja, jo, vím. Kurňa, piš to! Ježišmarja, jsem tam nekliknul. Já za chvíli už budu pod vodou. Já jsem spokojený. Dobrý, pohoda. Počkej, já tam... No, 6 až 14. Jo, jsem pod vodou. Co, nevadí, no. Jsem pod vodou. Dobrý no, sakra, mám ten řízek tady zůstal. Jo jo, já už to úplně vidím, že řízek teďko bude tady prostě dělat tryhardy jak hovado. Ty vogo, možná se nechci ani podívat do toho, sem do toho chatu, co tam jste napsali. Já jsem napsal jenom S, nic jo, víc. Ježišmá, když se píše se. Takový to nevíte, jestli by začala ta hra, nebo ne. No právě, já řízek to napsal jako poslední. Tak dobrý. První odpověděla. Ježišmarja, teď jsem já poslední, to není moc dobrý. Já bych řekla, že tady to bude poslední hra, protože... O cože, já jsem teďko napsal S a oni mě budou teďko porážet jak hovado. No já určitě. Já budu poslední, no. To je tupé, taková ne, klasika, budu, no. Ne, Vendo, já budu poslední. Já jsem poslední, teďko. Víc klávesnice než to, než vy. Já nestíhám vůbec. Soustředíš na něco jiného. Na nic, ježišmarja, 12. Vidíš, jsem furt poslední, co to je? Díky, aspoň, to nejsem já. Ježišmarja. Dobrý. Já jsem byl poslední já. Teď jsem byla druhej, dobrý. A Iris je první, no, to je skvělý, no. Ježišmarja, 30. Ah, mám to. Může tuhle otázku už jsme měli. Jo, no, měli právě, díky bohu. Ježišmarja, co to je tohleto? No, já teď nevím. Jo, už to mám. Ty fogo, tak to už bylo těžší, jak musíte začít přemýšlet i na větším čísle. Právě, to je teprve to nejhorší. Ty vole, jak jsou tak rychlí, o můj bože, já chci numuku. Ježišma. Dobrý, 15. A jak to, že mě předtím 15, mě 15 nefungovalo? Nebo jsem to napsal jiným číslem? Možná jiný, no. Počkej, okay. Co to je? Proč mi to zabilo? To bylo 4 minus 4, tak já jsem dal 0. A mě to vykoplo, chápeš to? Tak asi ta 0 nebyla. No, 4 minus 4, kolik bys tam dala ty? No jako jo, to bych tak dala, no. To je divný, to je skem, oni nechtěli, abych vyhrál, no. Dobře, tak dáme ještě jednu hru. Už se hrajem. Nemůže to být nějaký, já nevím, něco jakože napsat start a hrajeme, nebo něco takovýho. Jo, no, jakože napsat start, nebo něco takovýho. Jo, no, nebo něco třeba by to odpípalo, něco takovýho. To by bylo nejlepší, no, to je pravda. V celku ano. Ale řízek to vzdal, takže máme to jednodušší. Jako fakt, to je škoda. I to, řízek, noob. To ne, ale vždyť byl první, ne, myslím. Ne, ne, Iris. A jo, vidím. Ježišmarja. Fuh, dobrý, fuh.
Koukám, holka, která se připojila, tak ta evidentně za chvilku vypadne, protože vůbec nic nedělá, tak trošku nechápu. Jo, že jí to trošku díl trvá, než pochopí, po co go. Možná asi. Chápu. Upřímně, jako nedivím se. A takže... tu šestku jsem tam dal hned. Ty bohu, já nevím, jak mám dát prsty, protože co si budem, já vám pak ukážu, jak celou dobu mám prsty, jo. Jakože abych stíhala mačkat na té klávesnici ty číslice, přitom jako není to tak rychlý. Šestka zas. Upřímně, už mám trošku křeč do ruky, protože... Ale teďka se poposledím jednou. Kurňa. Už mám křeč do ruky. Ježišmarja, počkej, to je 4x3, to je 12, ale. Škoda, že tam nejsou větší čísla, že se to furt jedná jakože do těch 12, nebo tak, že to není jako vysoký číslo takhle. To je možná dobře. Protože ty násobky by byly hustý, kdyby byly vyšší. Tybogo, já nepíšu zase, super, nestihla jsem to. Měli by opravit to, že ještě tam musíte, Tybogo... 5-5, 0 a mě to dalo inkorekt zase. Jo, mě taky. Nebo že jako chcete dát jako jedničku, nebo já nevím. Nemám páru. Šmaria. No, podle mě tam napsanou špatnou odpověď. Maki umřela. Maki umřela, jo. Venda to hezky dohraje a celou dobu já mám prsty, jo. Vám ukážu svoji klávesnici, dneska jsem si ji trošku vyčistila, vytáhnu ji. Celou dobu mám totiž prsty na shiftu, že jo, a pak pohybuju sem nahoru, což je dost nepraktický, protože už dostávám fakt křeč, protože nejdál dosáhnu šestku do šestky tímhletím touhle rukou a jinak to pak musím ovládat pravou, což je fakt nepraktický, já už teďka nehraju, dost nepraktický, protože nestíhám to, chápeme se, takže tak. Třeba by to bylo lepší, třeba horší, možná to je výmluva, možná ne. To si posuďte sami. Já doufám, že se vám to líbilo. Zkuste si to zahrát s více lidma od vás, když budete třeba volat, protože to je celkem tryhard, bych řekla. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.